I'll tell you who I'm challenging afterwards. Malcolm. Yay! To to by nebyl. Ty vole, co je na tom točit Ice Bucket Challenge v létě? Ty vole lidi, dejte mi pár měsíců a ukážu, jak se to dělá. Čas na to, aby jsme udělali Ice Bucket Challenge, ne? ty vole, tady je zima. Ty vole, jestli mě uvidí sousedi, tak si budou říkat, co to tady je za blázna. Ani ti, aby mě neviděli. OK, jdeme na to. Ježiš, ta je studená. Chtěli jste to? Jdeme na to! Ježiši! Ježiši! Mám to právě za sebou. Musím uznat, je to super. Sakra, ale já to trošku lepším. Co byste řekli? Naskouk do sněhu. Jestli nezmrzlo, tak budu rád. Ježiši! Ježiši, já vypadám. Co tohle sexa už? Takhle sprchy. A všechno. Ježiši! Já jsem se rozhodl, že pro vás ještě natočím, jak to tady vypadá po tom, co jsem to udělal. Ježiš, tady jsem běhal. Já jsem takový blázen. No, tam chce zastřit. Počkat. A, už to je lepší, tak. Tak, tady jsem běhal. Tamhle jsem hodil tričko. Ježišmarja, moje boty, které jsem tady shodil. A, kyblík. Tady staty. Můžete přijít od sebe sama, nazdar. Dalších pár stop. Můj takový stativ, aby bylo vidět, co tam vlastně provádím. A tady to. Ježíš, já jsem takový blázen. Tam jsem potom položil mobil. Tady tudy jsem běžel. Ježíšmarja, jste mě viděli sousedi. Jo, tady jsem si to ještě hezky vzorně obešel. A tady jsem už jenom byl. Tady, ježiš, tady jsem hodil svou první šivku. Vidíte to? Tamhle hlava. Vidíte to krásného andělíčka? Není hustej? Naháč dělal, no spolu naháč dělal tyho andělíčka, proč ne, že? Ještě pár věcí tady. A tady už jsem zdrhal pryč. Já jsem takový magar.